Další písnička z novýho dema. Vnitřní krvácení do prosklé tělovy. We'll be right back.
Dobrý den. Nějaký rozvojky jsi zbral taky? Nebral jsem si žádný, vaše žádný, svoje jo. Měli jsme tam jednu bílou, jednu černou, nechal jsem. No, nechal jsem ti je tam. Takže mám tam rád právě Havrýžnus, no. Já vím, že to je Havrýžnus. Ne, on se to dobře ztrátou věci. Já, takhle, já jsem byl vedle v pokoji, přiběh jsem tam. Ale prostě se tam snaží něco hrát jako, já vím, že to má nadřím, že to je skvělý, ale není to Janda. Janda to jsou prostě, ne, pentatonika. Myslím vás, ne, televize ne. Netoč mě, Karle. Tak to mě dělají, když někoho vedou. Ty televize ne, a co bys nám o tom řekli? Ne, my už nenatáčíme. Naopak. My už nenatáčíme, nebojte se. Jednou to budu takový archiv. Mám pružiny, ale to je schválně, víš, takhle. Takhle, takže to je schválně. No. Tak pojďme masu, jo? Zkuste teďka ty kary a přijít.
Jde mi tam jenom dvě kytary, jestli to jde. Prosím tě, bez basy. Bez basy. Ale kluci, pojďme zkusit bez bubnů, jenom kytary. Slyšíš něco? Počkej. Jo, jedna, dva, dobrý. Tak ten zpěv zase jako... Vlastně to nepřijáně nedávají ho zase tak moc nahlas, aby to nějak bylo s tou muzikou, no. Jenom prosím tě, nedávají ho do odposlechu. Já se tudy strašně bojím těch odposlechů, tak by bylo dobrý tam dát jenom pravej dupák. Jeden dupák. Oba dva, oba dva. Bez vrblu jenom první dobu, aby jsme slyšeli teda. To je přesně ono. Sorry. Jabuš. Thank you.
Jo, to je na to. A to byly ty čtyři na svěšku. A to byly ty čtyři na svěšku. Ale tak pojď sem. On tam napsal od jedný, napsal tam jedna. Tak jdem hrát, ne? Tak kdy to budete mít? Si král. Prosím vás, my začneme hrát, takže tě tak minuty nemusíme hrát. Ano, nemě tak. Tohle bych všeho slov, asi ani tohle vyzerování. Počkejte, moment. Tomáši, podívejte se na mě, kluku.
Všichni jsme zapojeni ve složitém procesu obrany. Mechanismus mějící k zániku, ze kterého nelze vystoupit. Opakuji.
Thank you.
Právě jsme se nechali inspirovat pražskýma komunikacema a vlastně autohaváriema, že jo? A takže tahle ta věc jmenuje Pohled do hudu rozlomený okuše.
nám zatím řeknu něco o nový písnice. A jmenuje se Urogenitální omáčka s hovězím genitálem. Jestli se ještě vzpomínáte na pomazánku z dětských varhat, tak to byly dva nejoblíbenější chody Bobbyho Ewinga. Vy si ještě vzpomínáte taky na pořad Dallas, tuším, že ho teďka opakují, nebo nějaký pokračování, že to je dál. No, jenom ve vybraných restauracích takovýhle jako specialitky jsou, jo? Spíš pro ty bohatý, ty milionáře. Takže urogenitální omáčka s hovězím genitálem. Vstupu a masa se zvýšila o 15%. Oh.